Křižek, Vyřitný, Tři Mareš, Čtyři, Divo. Vždycky v tom kolektivu se za nás postavil, vždycky pomáhal těm slabším, to byl prostě jeho. Bez hlavy se prostě vrhl do čehokoliv a jenom aby ti nějakým způsobem pomohl. To je taková zpráva, kterou někdo nechce nikdo číst, nikdo jako vidět. Napsali mi to kluci z C-čka, nějak jsem tomu nevěřil, pak napsal náš Jirka Glavazňa, velitel Čety, co se stalo Daliborovi, že na něho máme myslet, že ho máme podpořit, že je to vážný. Tak jsme se k tomu relativně všichni vyjádřili, podporu. No a nevím, jestli v jednu hodinu nebo kolem druhé hodiny k nám dorazila zpráva, že to Dalibor prohrál ten svůj boj o život. Takže ta informace, že už nežije, prosákla a už jsme se jenom loučili. Společně jsme si naposílali fotky, které jsme s Daliborem měli a každý po svém, ve svém prostoru jsme se s Daliborem loučili. Druhý den, 17. listopadu, jsme v 7 hodin začínali službu. A tak smutný začátek služby jsem v životě nezažil. A kdyby jsme nestřídali služby teď v době covidu tím způsobem, že jsme všichni v respirátorech nebo rouškách a nestojíme v oddělení a neděláme ty nástupy, tak bych ten rozkaz nebyl schopný přečíst. Za normální okolnosti by se nedalo existovat. Velký závodník, velký chlap, že se vůbec dokáže k tomu dokopat, aby vůbec trénoval a závodil na té věži. Když nám šlo, že prostě máme šanci na to třetí místo nebo prostě nějaké dobré umístění třeba v tom požárním útoku, tak to nepokazil. Je smutné, že už to děťátko, který se narodí, nikdy neřekne táto a Dalíka už nikdy neuvidí, ale doufám, že budeme, pokud budeme moct, jim v této chvíli pomůžeme. Blážu už ji nevrátíme, ale budeme jí chtít pomoct aspoň touto formou sbírky. Dalibor byl šťastný, Dalibor se snažil dělat maximum pro to, aby oni byli šťastní a dařilo se mu to. On byl fakt jako neskutečný zříč a jako moc mě mrzí, že teďka z něho je ten strážný anděl pro ně, ale já nevím, věci asi nějakým způsobem se dějí, protože se dít mají, ale myslím si, že Dalí nemělo to přijít trošku později. Náš příspěvek Daliborovi život nevrátí, ale mohl by pomoct Kristýně a dětem začít nový život. Děkujeme.